Blackwell Payday. Teď už vidíme na ploše fotku Moniky. Já prozradím, že Monika vlastně do této české značky přináší zkušenosti ze zahraničí. Předváděla svoje návrhy v Paříži, v New Yorku, v Šangaji, to znamená v těch světových centrech módy. V roce 2013 se stala grand designerkou roku. Takže Monika Drápalová je tady teď s námi. Moniko, vidíme se, slyšíme se. Tak. Ještě poprosím režii, jestli nám najde Moniku. Haló, haló. Ano, tak už máme Moniku. Dobrý den, Moniko. Já se musím na úvod zeptat, protože modní průmysl asi obecně nebude považovaný za biznis, kde jsou rovné příležitosti klíčovým tématem. Spíš možná může být vnímaný jako takové to odvětví, které ženy do něčeho tlačí, tak jako musíš být krásná, musíš být modní, musíš být taková nebo maková. Jak to vnímáte vy, Moniko? No tam jde právě o to, jestli se na to díváte jako z pozice jako spotřebitele. Znamená, že ten obor je samozřejmě ženský, je to věnovaný, obor věnovaný kráse vlastně tomu, jak žena vypadá, ale ve svém principu je to vlastně biznis jako každý jiný, to znamená, že v tom vedení většiny firem nebo na těch vysokých pozicích jsou většinou také muži. V tom oboru té módy je to ještě specifické v tom, že samozřejmě jsou to většinou třeba muži i s jinou sexuální orientací, protože tenhle obor jako láká muže, kteří mají cit pro krásu a cit vlastně pro věci, což je specifický. Ale jinak jako z pohledu tvůrce musím říct, že tam jako nevidím úplně důležitost toho rozdělení rolí, protože v těch tvůrčích oblastech, kde spíše o ten váš originální pohled na věc nebo o to, jak jste schopen jakoby vidět souvislosti v módě. Většinou samozřejmě vidíme odraz celé společnosti, toho, jaká je situace. To vidíme třeba i dnes, co se děje se všema oděvníma firmama. Přizpůsobují se situaci a vlastně pomáhají teďka momentálně zdravotnictví. Takže myslím, že ta móda je vlastně jednou z takových všech prvních jako odrazů toho, co se vlastně děje mezi lidmi. Jak to vnímáte třeba vy i s tou svojí mezinárodní zkušeností? Je rozdíl v tom modním biznesu v Česku a s tím, co jste třeba poznala v zahraničí? No samozřejmě ten biznis v českém prostředí není na takové úrovni jako v zahraničí. Myslím, že moda v Čechách nepatří úplně k těm oborům, které jsou vnímané takhle důležitě. Ale samozřejmě já jsem žila 6 let, jsem pracovala ve Francii, v Paříži a moc dobře vím, že je to obor, který se dostává i na první stránky ekonomických časopisů a víceméně je to opravdu hodně důležité téma. Nicméně tady v Čechách mám pocit, že je to vlastně pořád trošku jako podceňované, je to vnímané jako nějaká nadstavba. Nejsme úplně založením národ ten, který by si stál na tom, že nějak vypadat je to nejdůležitější, co by si člověk jako, za čím by měl jako v životě jít, ale pro mě je ta móda jako trošku hlubší téma, protože já si spíš myslím, že tou módou můžeme jakoby vyjadřovat i různé informace vlastně o sobě, protože tím, jak se oblíkáme, dáváme světu takovou informaci, kdo jsme vlastně, nebo jaký, kam patříme, nebo vůbec o tom i vlastně o našem jakoby sebevědomí, být dostatečně jako originální a nekopírovat třeba jenom modní trendy. Takže jako pro mě ten obor je hrozně zajímavý a mám pocit, že v Čechách trošinku pořád jako zhazovaný jenom na tu linii té ženské krásy. Když říkáte, že je vlastně důležité přemýšlet taky o tom, co nosím, je to o sebevědomí. Já vím, že i pro vás v Pietro Filippi to téma udržitelnosti je důležité.
Jak ho vy vnímáte u vás ve firmě? Tak ono vlastně to Pietro Filippi jako svojí velikosti v podstatě jako je udržitelná firma už mnoho let, protože myslím si, že to taky není úplně obecně známo, že vlastně ta firma dělá opravdu hodně limitované kolekce. I když to potkáváte třeba v obchodních centrech vedle obchodu typu Zara, to vlastně limitované kolekce, které mají nejvíc jako 300 třeba artiklů od modelů. To znamená, že vlastně celý ten proces je jakoby jako udržitelný už jako ve svém základu, protože vlastně co týká látek, tak dodavatelé jsou většinou z Evropy. Výroba vlastně probíhá v Čechách a na Slovensku a víceméně ta distribuce vlastně nepotřebuje žádné jako, nebo i ta doprava vlastně není určitě žádná, nic, co zanechává nějakou silnou ekologickou stopu, takže víceméně už v té produkci je podle mě jsou ty kolekce Pietra Filippi udržitelné. Nicméně si myslím, že ten problém je takový komplexnější, že jde vlastně i o nastavení prostě managementu a firem v tom, aby odpovědný byl teda každý člověk v tom týmu, už jenom v tom, jak se chová ke svému prostředí a jakým způsobem vlastně akcentuje věci, co se týká odpovědnost vůči třeba zisku, jo? Protože si myslím, že ve chvíli, kdy začneme být odpovědní, samozřejmě ty firmy nemůžou vydělávat tolik, kolik třeba byly zvyklí dřív za podmínek, kdy ta věc úplně ekologická nebyla. Vy tady se vlastně zase vracíme už k tomu, co jsme diskutovali během celého dne. A jedno z těch témat bylo i to, že vlastně navazujeme na práci žen, generací žen, které se o rovnost snažily vlastně už před námi. My ten Equal Pay Day máme i proto, abychom ukázali pozitivní ženské vzory, abychom ukázali ženy, které jsou úspěšné, to vy jste. Máte vy osobně nějaké vzory, nějakou ženu, kterou byste chtěla vyzdvihnout? Na jejich ramenou máte pocit, že stojíte třeba? Já spíš přemýšlím jako o té historii, což třeba zrovna v umění v módě jsou to určitě ženy, které si dokázaly v jakékoliv době vlastně prosadit svůj názor a byly natolik originální a natolik měly vlastní vizi, že dokázali obstát vlastně v jakékoliv historické době i společnosti. Pro mě třeba takovou ženou je Coco Chanel, což všichni určitě známe, že je to žena revolucionářka, která vlastně v době po válce představila úplně nový koncept vlastně dámské oblíkání a byla schopná vlastně v takovéhle době, kdy ještě byly ženy zvyklé se šněrovat, tak ukázala ženu v tom pánském kostýmu, takže to je určitě inspirace pro většinu žen návrhářek, které by chtěly tímhle způsobem vlastně přistoupit nově k tomu formování vlastně té ženské mody. Vy jste, Moniko, uspěla v náročném biznesu, v tom modním, uspěla jste v mužském světě, jste vlastně manažerka, protože řídíte tým. Jaké jsou asi ty nejdůležitější vlastnosti, které si myslíte, že by žena měla mít pro to, aby byla úspěšná a zároveň šťastná? No, mě to samozřejmě, tohle rozhodování mě třeba potkalo právě zrovna v době, kdy ta kariéra byla hodně, hodně nastartovaná právě i v tom zahraničí, ale samozřejmě, jak říkáte, jako žena jsem začala cítit, že pro mě třeba rodina je hrozně důležitý téma a že díky práci a díky tomu věnování se takhle intenzivně té práci vlastně o to nechci přijít, takže to byl vlastně jeden z důvodů, proč jsem nakonec volila jako návrat vlastně do té rodné země, protože pro mě vlastně třeba i ta odpovědnost vlastně každého člověka je jako určitě má nějaký smysl, že jsme se narodili v zemi, v které jsme se narodili a pro mě rozvíjet ten obor jako třeba tady je důležitější než jako v té cizí zemi. Ale tím chci říct, že vlastně nakonec jsem se rozhodla pro tu rodinu a teď vlastně mám dvě děti a snažím se skloubit vlastně tu práci s rodinou a je to pro mě vlastně znak toho jako úspěchu, abych řekla, protože pro mě k té ženě vlastně ta rodina patří a pokud je ještě schopná to vykonávat
práci na nějaké úrovni, tak si myslím, že to je potom až jako ten úspěch. Mám tady na vás, Moniko, tak dámy tleskají, takhle my se tady tleskáme, vy jste se připojila až později, protože takhle to nejde. Já mám nějaké špatné připojení, já slyším jenom... Tak, to nemáte špatné připojení. To, slyšíte mě? Tak, slyšíme vás, teď vás slyšíme. Já tady mám otázku z chatu na vás, Moniko. Myslíte si, že je ještě vůbec... Ano. Slyšíte mě teď? Vím, slyším. Slyšíte. Otázku tady mám, jestli si myslíte, že je vůbec ještě možné Coco Chanel v té nadčasovosti překonat? Pokud ano, tak jak konkrétně? No, já myslím, že já teda tuhle výzvu jako beru za svoji jako pořád vlastně. Je to taková motivace jako k tomu, protože každá doba nabízí nějaké signály k určitým změnám, které se dějí a vlastně třeba pro mě je to taková jako dobrodružná až jako práce, vlastně taková vizionářská samozřejmě, protože vy vlastně do budoucna se snažíte jakoby vidět pomocí jako impulzu, které k vám přichází, se snažíte vidět tu cestu, která vlastně pro lidstvo jakoby se rýsuje a tím pádem vlastně i úkol té ženy v té společnosti a vlastně snažíme se jako návrháři jako té ženě vlastně víc stříc, co třeba udělala ta Coco Chanel v té době, kdy vlastně bylo potřeba ty ženy posílit nebo jo, takže já myslím, že každá ta doba, každá vlastně společnost jako vybízí k tomu postavit se k té ženě jako novým způsobem. Takže já si myslím, že ta šance vlastně je pořád jako velká přijít vlastně s něčím, co opravdu bude pro ženy převratné a ukáže jim to nějakou další jako cestu. A na to navazuje další otázka, kterou tady vidím. Domníváte se, že budou v budoucnu ženy hrát ve vašem průmyslu větší roli? Že bude víc těch Coco Chanel? No, já si myslím, že, jak říkám, já si myslím, že to je jenom o tom nastavení vlastně jakoby těch žen, protože pro mě, jak jsem třeba řekla, pro mě byla třeba i důležitá ta rodina a ono vlastně ve chvíli, kdy samozřejmě Coco Chanel neměla děti, jo, jako je to prostě, byla to jenom žena, která opravdu se jako až jako obětuje tomu oboru, nebo jo, já si myslím, že takhle vlastně intenzivně se věnovat něčemu je určité omezení samozřejmě i jako v dalších vašich možnostech. Takže pokud samozřejmě žena cítí tohleto, jako tuhle touhu, pak to samozřejmě spěje k tomu, že se zařadí do toho mužského světa a je ochotná se té práci věnovat opravdu jako na 100%. Mám tady další otázku. Pietro Filippi má silné firemní hodnoty. Která z nich s vámi nejvíc souzní? Tak pro mě je to určitě ta v současné době, nebo co já jsem vlastně v této pozici, tak je to jednou z nich je určitě právě ta udržitelnost a to, aby ta moda byla dělaná prostě pro ženy co nejpříjemnější cestou, to znamená, že opravdu vycházíme jako z potřeb žen a snažíme se oblíkat způsobem, který jim zvedne sebevědomí a zároveň jim bude blízký, takže ho budou mít rádi a pro mě tady tohle je velký úkol vlastně i jako přistoupit k těm ženám jako těm spotřebitelkám, pro který je ta móda vlastně důležitá a pomáhá jim jako žít. Já, když jsme u té Coco Chanel, tak tady mi přišla otázka, ono to spolu asi souvisí, protože Coco Chanel samozřejmě také reagovala na nějaký historický vývoj. Jak se třeba potřeby dnešní ženy odráží v módních trendech? Tak tam teď třeba, tam vlastně dochází k velký transformaci právě toho jako dress code, i co se týká právě třeba žen podnikatelek nebo žen vlastně na manažerských pozicích. A je to vlastně určitý jako uvolnění toho dress code, protože víme, že dřív vlastně kostým, manažerský kostým nebo kostým pro ženy pracující
třeba managementu byl určitým způsobem jako víc vázaný. A teď vlastně do módy vlastně přichází siluety, které vlastně nabízejí uvolněnější styl, aby se žena cítila během celého dne vlastně komfortně. To znamená, jsou to určité siluety, které se nazývají jako relax, jo, nebo vlastně ve střihu se ta silueta uvolňuje a vy se během dne můžete cítit líp. Srovnává se taky vlastně hodně pánská moda s dámskou v tom, že ta inspirace tou pánskou módou v dámské a naopak je jako velmi cítit, že vlastně vznikají tak siluety, kterým se říká non-gender, což vlastně znamená samozřejmě, že ty pohlaví se jako by slučují vlastně v jednu siluetu, která je i pro muže, i pro ženy. To si myslím, že jsou nové prvky, které mluví i o tom, kam se vyvíjí společnost a jakým způsobem se mění postavení žen a mužů vlastně. A poslední otázku, Moniko, jestli mohu. My jsme tady mluvili o udržitelnosti a vlastně i v rámci toho dodavatelského řetězce. Jak to vypadá se zapojením žen právě v tom dodavatelské části toho módního biznesu? To myslíte vyloženě jako výrobní firmy? Ano. Ale třeba i distribuční. Ale asi hlavně výrobní. To je otázka z chatu, takže já tady tak jako tlumočím. No, o tom přemýšlím, co je tím myšleno, protože jestli je tím myšleno, že vlastně součástí hodně toho výrobního procesu jsou ženy, to protože asi. Třeba v tom oděvním průmyslu samozřejmě dámská krejčová nebo švadlená, nebo jo, byl to obor, který mimochodem je v podstatě trošku před zánikem, bych řekla, protože všechny tyhle ty výrobní procesy pro mladou generaci, mám pocit, nejsou až tak zajímavé, takže začíná být problém samozřejmě s výrobou a s naplněním těch výrobních firem. Nicméně je pravda, že do této doby to vlastně většinou plní ženy, protože myslím, že v tomhle oboru snad ani je docela výjimkou, když výrobní firmě tohle typu je muž.